Proč je Happy Meal super jídlo pro malý i velký? Tak za prvý, Happy Meal je nejvíc šťastný jídlo na světě, proto se tak jmenuje Happy Meal. Obecně symbolizuje unikátní nostalgickou vzpomínku na krásné a bezstarostné dětství. Něco univerzálně hezkého a uvolňuje tak hormony štěstí. Od dětství máme Happy Meal spojený s pochvalou. Tak jako to fungovalo po vysvědčení, tak se vysoký satisfakční potenciál naplňuje i po pěkně vyplněné tabulce v Excelu, daňovém přiznání nebo objednání u zubaře. Funguje jako mentální botox. Po otevření červené krabičky má každý instantně pocit, že omládl minimálně o 10 let. Jako dospělého už vás nic nepřekvapí, ale Happy Meal je instantní unboxing, který vás rozveselí bez ohledu na to, jaký máte den. Samozřejmě podporuje hravost, a to i u jedinců, u kterých už dávno zakrmila. Jako jsou například boomři, humři nebo dinosauři. A navíc u dětí i u dospělých významně snižuje chuť na lompárny. Kdo si hraje, zkrátka nezlobí. A taky posiluje vnitřní integritu a sebejistotu. Kdo taky jiný než skutečně sebevědomý člověk by si v restauraci objednal hračku. A konečně, Happy Meal je známka punku. Už jen protože můžete a nemusíte přemlouvat rodiče. Tečka!